Hezký den, vážení přátelé. Dnes jsme na web www.životbezhranic.cz přidali nový článek s názvem Co je nejcennější v MLM podnikání. Na světě totiž existuje přes 5000 společností, které využívají právě multilevel marketing pro šíření svých produktů a služeb. A existují doslova miliony lidí, kteří využívají tohoto obchodního modelu, aby jim příjem z tohoto podnikání suplementoval příjem z jejich zaměstnání a oni tak měli příjemnější životní styl. A nebo rovnou příjem z MLM příjem ze zaměstnání nahrazoval. A oni tak mohli podnikat full time a užívat si svobody, kterou to přináší. Nabízí se však otázka, co je vlastně na multilevel marketingu to nejcennější? Vždyť existují tisíce společností a ještě více produktů. V MLM podnikání jsou nejcennější lidé a kontakty. A nejen v MLM, ale v jakémkoliv jiném podnikání. S dobrým týmem lidí totiž snadno vybudujete jakýkoliv nový biznis. Pokud to pro vás není překvapující odpověď, pak byste si měli přečíst celý článek, protože v něm najdete odkaz, kde možná získáte přístup ke zdroji, kde takové kontakty na šikovné lidi najít. Klikněte tedy níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Přeji vám hezký den.